Čurnica je bělokarpatský les, který má název podle studánky. A my ho vykupujeme proto, aby jsme mu dali volnost, aby jsme mu dali svobodu. To je základní myšlenka. Pak jsou samozřejmě celá řada důvodů ekologických, odborných, ale ta svoboda toho lesa je to nejdůležitější, co ta naše krajina potřebuje. A když nebude svoboda lesa, nebude ani svoboda člověka. Čurnice je pro mě takový místo, které má šanci se zachovat, jak příroda přirozeně to místo utváří, bez většího zásahu lidí. Je to prostě možnost vidět něco, co na většině území naší republiky vidět není možné, protože tam lidé z různých motivů většinou kvůli nějakému zisku hospodaří a krajinu značně přetváří. Takže na takovýchhle místech je možné vidět druhou rozmanitost, zažít tam něco neobyčejného. A věřím i tomu, nebo když tak přemýšlím nad tím, proč se mi příroda tak líbí, je to asi i to, že mám v srdci nějakou touhu po Bohu a po tom, co on stvořil. A místa, která jsou co nejméně narušená člověkem, jsou asi nejblíž tomu, jak to mohlo být podobné tomu, jak to původně stvořil.